Cesta je Centrum choreografického rozvoje. Zajímá nás rozvoj tanečního oboru. Umožňujeme setkávání českých a zahraničních umělců, ať mohli sdílet zkušenosti, mohli přemýšlet společně a tvořit. Nabízíme jim další vzdělávání, což obsahuje workshopy, semináře, ateliéry, rezidence na zahraničí, hlavně s mentorshipem, coaching po choreografů a tak dále. Ktokoľvek budete chcieť pustiť hudbu, môžete, hej, kedykoľvek. Výborne, výborne. Produkujeme představení českých a zahraničních umělců a převážíme různá díla ze zahraničí. Chceme, aby se publikum přiblížilo umělcům tak, aby to bylo přínosné pro každého z nás i pro společnost.